Můj rok 2024 byl obrovsky transformační. Poslední 2 roky pro mě bylo extrémně těžký období. Něco, co jsem budoval 10 let, bylo najednou pryč a to se projevilo do toho roku 2024. Od začátku jsem překonával výzvy. Od začátku toho roku jsem měl pocit, že všechno jde proti mně. Měl jsem tam období několik měsíců, kdy mi každý den trvalo ráno 1, 2 hodiny, než jsem se pozbíral a našel jsem v sobě sílu vstát z postele a jít do toho dne. Dneska se ale 2024 blíží ke svému konci a já vím, že jsem měl svůj nejlepší rok v životě. Celý tenhle výsledek roku 2024 jsem dal do principu. A tyhle principy teď beru a dávám je do svý 5denní výzvy. Nejlepší rok v životě. Protože chci, aby co nejvíc chlapů zažilo